Čau holky, čau. Čagos Belos, vítám tě u třetího dílu ze hry Mafia a konkrétně u... cože? To je jedno. Konkrétně u Joe Dobrodružství a skončili jsme přesně tady. Pustíme si filmovou scénku, kdy se Joe vrací po 5 letech do svého rodného města asi. No, je to tak možné, já nevím. No, ty si ale troufáš vracet se. Hej! No koukejte na něj. Ty vole, ty ses vůbec nezměnil. Co to ale sakra máš na sobě? Myslíš můj převlek? Je to asi tak nenápadný, jako ožralej slon na ulici. No jo, furt. Jak je to s mým bytem? Jak jsem ti říkal do telefonu. Stejně jak si ho nechal. Tady máš klíč. Fajn. A hele, ta práce, jak jsme se bavili? Neboj se, v poslední době máme víc práce, než oba dohromady stihneme. Chceš svíst? Ne, díky. Vezmu si vlastní. No, tak Joe se nám trošku proměnil. Přijel jak kdyby z Havaje, ty jo. Taková dovolená na 5 let by se mi taky líbila. Tak uvidíme. Doufám, že se nám to nebude moc dlouho nahrávat a ukládat a nahrávat a ukládat. Jasně, takže tady máme ty různé úkoly. Máme 1000 dolarů, výborně. Ej, co to je? Zobrazit nesi, výborně, takže. Vítej v civilizaci, kamaráde, zatímco jsi užíval na jihu, postaral jsem se o tvůj bejvák a další věci. Bla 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 bla. Výborně, můžeme začít misi. Tak co je, tak co je, teď se nám to nějak seklo, jo, výborně, už jsem tady, už jsem tady. No, to nám ukazuje, kolik máme ještě času. A hned tady ty dva týpky asi budeme muset zbouchat, co? Hej, špekoune, kam to šlapeš? Jo, zapomněl se zaplatit mýtný, bude to 5 babek. Blbý místo, blbej čas. No tu máš blbečku, hele, a teď ho skupneme. Raz, dva, puš, do koulí, hezky. No, výborně. Doufám, že to za těch 5 babek stálo. Hezky, břichem duo. Ah, břichem. Kolem břicha. Ještě ne, ještě si s tebou chci chvilinku pohrát. Tak pojď, lepni. To máš ty a raz. Raz, ty šmejde. Ty hajzle, to jsi mě nasral. Chytil Joey? Raz. Raz, dva. A ještě třetí, ne? Výborně, takže máme si sehnat auto. Šipička nám ukazuje krásnýho kabrioleta. Tak do něj hupsnem. Hup. Ne, máš do něj skočit, na něj nalézt, jo, jak lemra. Jo, za jízdu, že se dostávají body, výborný. Stejně... Ty... Další den. Počkej. Ty šmejde. My narazí do auta. Máme kolop? My máme kolop? Výborný. Ty krása, já jsem řidič. A vypnu rádio. A nebo ne, nechám ho tam, ale trošku ho zeslabím, protože jsem si všiml, že v minulých dílech trošku řvalo. Audio. Rádio trošku zeslabit. No, dobrý. A dáme tam nějaký pecky, ale. No, tak si mě chyťte, uvidíme, kdo je rychlejší. Hele, už mi to přičítá body. 3 jenom, jo. A co za ten smyk? Hele, policajti, řekl bych vám, že jsem vám trošku ujel. Brdě! To je krásnou to, ale výborná, dobře jede. Dobře jsem se tomu vyhnul. Ježíš, další benga před náma, ty vole. Ne, zohnuli. Do smyku. Ježíš, to asi neprojedu tohle, ale tady bych to vzít mohl. No, to městečko je hezčí v Empire Bay bez toho sněhu. Nemyslíte? Já myslím, že určitě. Ale prostě ta zima, to je prostě... To je prostě... Špica. Benga, no, dobrý.
Co nám tady pliká domeček? Jo, S-ko jsme dostali, tak vůbec nechápu, co je S-ko, ale... Super, těžká mise. Informuji, blablabla. Čau holky, čau. No, takže řekl jsem, že to budeme dělat po misi, takže čau. Ne. Podíváme se, jak to vypadá u nás doma. A oblečeme se do nějakých jiných hadrů, protože tyhle se mi fakt nelíbí. Nevím jak to je, ale mě se teda fakt jako nelíbí. Ve třetím bydlíme, ne? Jo, ve třetím. Vezmeme jiný hadry, no. No tak ne, tak nějaká změna tak ať je. Jo, klasickou červenou bundu. Tyjo, kudrliny, tyjo. Nevole nikomu, prosím tě. Uložit. No, ulož to, dobrý. Jdeme si dát nějaký pivko na posilnění a jdeme se pustit do nějaký nový mise. Štolc nebo... No, ono to je vlastně jenom jedno pivo. Tak okej. Okay. Není tu podobně nějaký playboy? Že by se to válil na zemi? Tohle není playboy. Tohle není playboy. Tak jo, takže můžeme se vydat na misi. No, nebudu zavírat, teď nás nikdo nevykrade, ne? Jsme mafiáni, když tak mu zmalujeme fasádu a bude. Otevřem okno, ať se jim tady dýchá. Otevři to! A jdeme. Tak co po nás chceš? Joey, musel jsem se snažit, abych to mohl dohodit tobě, tak se tak to nepose. S Derekem máme rozjetý malý kšeft tady, Kari. YouTube na Kari. A podobně. Měli bychom na tom všichni vydělat, zbavit konkurence. Trochu věřit, že dostan se do skladiště a zlikviduj konkurenci. Tak jo, výborně. Vememe si naši nejrychlejší káru. No. A jo, tuhle tu. A jedem. Jak je to daleko? No, to je kousek. Jak jsem říkal, už jsem tuhle ten tyhleto DLCčko hrál, ale absolutně si nepamatuju ty mise, pamatoval jsem si jenom tu první, kterou jsem hodně vyfailil, ale už je to za náma, super. Uf, to bylo kousek brzdy. Rozhodně mi nejde o to skóre, jde mi jenom o to, abych si zahrál, aby vás to bavilo, což myslím, že vás to asi nebaví. Protože ty moje videa jsou celkem nuda. Ale co? Trošku si jumpnem, ne? Či to byl nápad si skočit? Takže jo, jsme tady. Vzal jsem si jiný auto, takovou palačinku, takže jedeme v palačince, ale teď už vážně skákat nebudu. Hezky tady přibrzdím. Přejedu to jenom. To si ze mě děláte prdel. Já vyfailím úplně všechno, co se dá. No to je šílený. No ok, start, jedem. Tak jo, uvidíme se tam. Takže výborně, už jsem tady asi po třetí, ne, myslím. A jdeme zničit teda konkurenci. Jaký máme zbraně? Jo, Tomáše. Auto musí vybuchnout. Takže řekl bych, že asi musíme zabít i ty týpky tady. Ne! Dobrý, dobrý. To byl jeden. Kurva. Druhý. Tak a ještě další dva. Sakra! A už jsem hledaný. No, výborně, nevadí. Takže jdeme jim zničit tady ty auta. Já bych řekl, že tady by měli mít někde molotovy kok... výborně. Tak. Do hajzlu. Zdrej, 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 teď to tady bude trošku ostrý. Ještě jedno auto. No, výborně, můžeme jít. Jak daleko je bezpečná zóna? No, já tam asi doběhnu. Wow, hezky se to otřásá. Kurva! Ne, další.
Oh ne! Do prči, co jsem fakt taková lama, to není možnůž. Takže to zase celý dělat znova. Ne! Sakra! Jo, to šlo rychle, tak to bylo dobrý. Tak, teď jen tady vyhodíme ty auta do vzduchu. Moc se s tím tady už nebudeme srát. No, to se mi povedlo. Kurva. Doufám, že vybouchnu všechny čtyři jako... Ne, to jsem debil, kam jsem tohleto hodil? Bouchni, bouchni už ale. Tyhle ty dvě auta jako nebouchnou nebo co? A jo, dobrý, dobrý, uf, už jsem se lek. Kurva. Pane bože. Hej! Měl by být ten tady zepředu, ale já ho nevidím. No lidi, jestli to kvůli vám nestihnu. Ale kurva! Dobrý! Uf, ještě tady by měl být jeden. Kur do prdele! A jo, je to tam, výborně! Tak tohleto jsme zvládli jen tak tak. Ale do té bezpečné zóny snad doběhnu včas. Ježíš, jak je to daleko. Ježíš, ne, co jsem to udělal? Pff, ne. Ježíš, to je taková dálka, tak tam nedoběhnu, to si musím vzít káru. Ježíš, Joey, ty jsi taky tlustý, hlavně běž. Jestli to nestihnu, ale mám ještě půlku času, tak je to v pohodě. Tak, nastoup a jedem. Procpu se tudy? Výborně, výborně. Jo, až tady zatočit nevadí. Za pokus to stálo. Tak a máme první misi za sebou a já bych řekl, že i třetí díl máme za sebou. Protože dneska už ty faily stačily. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký průměrné postavy. Ježíši Maria. Rozumím. My to neuděláme. Já to neudělám. Co blbneš? Co blbnu, snažím se dokončit misi. Pojď. Ne. Nemuseli by mě teď vidět, nemuseli. Ještě chvilinku. On poběží tudy a já je oběhnu tudy. Policista zasažen! Zastřelte tu svině. No tak, frajere, pokecáme rozumím. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. A teď tady, žádný... Jo, tady jeden. Kurva! No a teď už to žádný není, tak už... Jo, dobrý, uf, splněno. Yes! No, zase SK, tak to se počítá. Dobrý, máme to. No, kára převrácená, to nevadí. Dej mi to. Ty hajzle. Neboj se, vrátím ti to s plnou nádrží. Hej, frajere, vylez! Tak, chtěl jsem si jenom vzít auto. A budu se na vás v příštím díle těšit, takže arrivederci.